Zdravím všichni dalšího tutoriálu na Plexus plugin v After Effects. Dneska se podíváme, jak využít v tomto efektu container k tomu, aby jsme mohli generovat takovýhle 3D koule. Ať už styl Plexus, na který jsme běžně zvyklí, a nebo vám ukážu na konci ještě využití s efektem Vector Blur, aby jsme dostáhli nějakých jakoby spíš fluidních, tekutých, skleněných, tkáňovitých stylů, jako například takovýhle. Takže teď si můžete podívat, že toto je nějaká původní verze a toto je s vektorburem, takže si myslím, že docela to vypadá zajímavě. A že vlastně takovouhle věc můžete generovat přímo v After Effects a je to samozřejmě 3D efekt, takže se s tím dá potom pracovat rozhodně líp, než kdyby to bylo jenom 2Dčko. Takže naším dnešním cílem bude určitě vůbec dostat takovouhle kouli, a potom teda na to plácneme nějaký ten vektorobor s nějakým nastavením, abyste viděli, že to nemusí vybrat vždycky jenom vlastně takhle. Takže tohle bude zhruba předmětem dnešního návodu a můžeme se do toho asi pustit. V nové kompozici vytvoříme solid, takže solid, můžeme to nazvat jako Plexus. A s označením toho solidu přidáme efekt Robite Plexus. Pokud nevíte, proč ho tam nemáte, tak se podívejte na předchozí díly, tam jsem to všechno vysvětloval. Takže v Plexusu my budeme využívat dneska primitivum, protože pokud nám jde opravdu jen o rotující kouly, tak nemá cenu tady vytvářet nějaký jinačí systémy, třeba přes text nebo nějaký masky a tak dále. Takže my zvolíme nejrychlejší cestu přes primitivum. Buď vyberete kouli nebo sfíru, čili kostku nebo kouli. Tak tady máte nějaké nastavení, takže tady vlastně můžete přidávat nebo ubírat body vertikálně, horizontálně. A případně můžete přidat ještě víc těch koulí jako kdyby do sebe. Nicméně nám zatím bude stačit jenom jedna. Tak, toto nám zatím stačí, my přidáme ještě renderer line, to znamená, aby jsme tam viděli ty čárky, rovnou tady můžeme nastavit přechody a určitě rovnou zmenšíme, nebo stenčíme ty čárky, vybereme tloušťku na 0,5. Tak, co uděláme teďka, je, že přidáme efektor noise, ten už znáte z minulého návodu, takže přes noise amplitude rozbijeme vlastně tu shapeu takhle do prostoru, takže už z toho není žádná koule. No a teďka přidáme zmiňovaný kontejner. Kontejner nám vlastně slouží k tomu, že nám jako kdyby tu našu soustavu toho systému jako kdyby řekněme zadrží v nějakým tvaru. V našem případě to bude koule, nebo například můžete zvolit cube, takže teďka se celá spleť toho Plexusu bude držet jenom třeba v nějaký krychli nebo v nějakým kvádru, nějaký třeba jako místnosti, anebo právě my použijeme sfír, takže sfír a zvětšíme i na nějakou požadovanou velikost, takže teďka to vlastně funguje takhle, jo, že ten kontejner nám to drží v nějaký kouli. Tak a když půjdeme do toho noise effectoru, tak vidíte, že vlastně čím dáváte větší číslo, tak tím on vlastně jako kdyby třeba 10, jo, abyste viděli, co se s tím postupně děje, tak on vlastně roztahuje ty částice směrem do prostoru a čím vlastně větší číslo tady v tom noise amplitude, tak tím více jako kdyby ty částice dostávají k okraji toho kontejneru. To znamená, když já dám teďka číslo třeba 10 000, tak si můžete být jistí, že teďka v tom středu té koule není skoro nic, nebo asi určitě tam není nic. A všechny ty části jsou jako kdyby roztáhlý, nalepený po okrajích té 3D koule. Takže to je důležité vidět, zvlášť pokud chcete, aby v prostředku něco bylo, tak to musíte nastavit jinak, nebo například vytvořit nějakou kopii další toho Plexusu, třeba ji zmenšit, udělat tam jiný ten noise amplitude. Jo. Je to docela vidět třeba tady, v tomto mým případě, kdy si vlastně můžete všimnout, že tady těch kopií třeba je víc a i v tom středu jsou nějaký ty vlákna, nějaký ty systémy, jo, je to vše třeba nějak narotovaný, takže to je jenom o experimentu. Takže teďka máme ale zhruba to, co my jsme potřebovali. Zase pokud
potřebujete ten spleť mít hustší, tak všechno zase nastavíte tady v tom Plexus Primitive, protože ten vám udává vlastně, kolik máte těch teček, kolik máte těch čárek a tak dále, jak je to vlastně hustý ten systém, takže půjdete do sfír a zahustíte například ten systém, jo, takže pokud prostě to budete chtít jenom takhle obyčejný, tak to necháte takhle, můžete využít víc kopií, jak jsem ukazoval na začátku a tak dále. Takže já to nechám zatím na těch 40-40. Co uděláme teďka, je, že si to můžeme zabarvit, ale ještě předtím přidáme kameru, což je určitě důležitý vždycky s Plexusem používat. A my vlastně musíme používat dneska, protože budeme využít hloubku ostrosti, takže teďka ještě to zabarvíme. Přes Adjustment Layer přidáme efekt třeba tint. A dostaneme se na nějakou třeba modrou barvu. A určitě bychom mohli ještě použít efekt glow, čili záře. Tak to nám trošku tu barvu změnilo. Takže jenom v tintu se dostaneme na nějaký požadovaný odstín té barvy. Tak, třeba takhle. Tak, teďka budeme do kamery. Transform a Camera Options a tady dáme On. Teďka se nic nestane, protože my musíme zapnout ten Depth of Field, to jsem taky myslím, že vlastně ukazoval v minulým návodu, nebo určitě musel. My musíme povolit Depth of Field tady v Plexusu, takže on je vyplay, my dáme Camera Settings, takže teďka už to funguje. Takže Depth of Field, čili hloubka ostrosti u kamery, když tak, pokud se v tom nějak nevyznáte, tak se podívejte ještě tak na tutoriál kamera, který jsem točil, tam jsem tu hloubku ostrosti trošku víc probíral. Takže do kamery a my tady nastavíme blur level na řekněme 15 a aperture bychom mohli zkusit na 50. Tak, my zase teďka potřebujeme najít nějaký bod té hloubky ostrosti, znamená tak, aby jsme měli zaostření to, co potřebujeme. Bez té hloubky ostrosti to vypadá fakt blbě, jo. Myslím si, že tohle je hrozně lepší než tohle, je to jenom samozřejmě teďka o tom nastavit nebo najít si nějaký bod zaostření. Jo. Můžete udělat takový v real time, to znamená hýbat s tou hodnotou nebo zkoušet prostě radši, pokud máte třeba slabší počítače, tak to hledat tu hodnotu normálně takhle přepisováním. Klidně si snižte třeba kvalitu, pokud vám to pomůže, sice vám to trošku rozpixeluje, ale pořád tam vidíte vlastně, kde ta hloubka ostrosti zhruba je a není, jo, takže zatím je to funguje takhle. My potřebujeme najít samozřejmě nějakou hloubku ostrosti, aby to nevypadalo úplně blbě, to znamená, nechcem určitě mít zaostřený zadek, ale spíš nějakou přední část, ale ne úplně nějakou extra ostrou, takže já si myslím, že třeba toto nevypadá třeba blbě, no blbě, to naopak vypadá blbě, ale třeba určitě nechceme, nevím, když to přeženu, něco takového, protože to je úplně rozmazaný. Toto si myslím, že by mohlo být tak zhruba akorát, ale tady už jsou až moc rozmázlý ty okraje, takže to taky není úplně super. Takže já si myslím, že něco takového dle je docela OK. Tak, jak jsem říkal, můžete klidně použít ještě, ale to uděláme až potom, protože my to potřebujeme rozrotovat tu kouli. Takže přidáme ještě efektor transform, ten slouží na nějaký obyčejný transformace, takže my to rozrotujeme přes příkaz, to je asi nejlepší, protože nemusíme dělat nějaký kejčový snímky, aspoň se naučíte používat příkaz, takže podržíte levý alt, kliknete na stopky a dole napíšete do toho řádku, tady time, krát, a my chceme, aby se to točilo směrem doprava, takže dáme hodnotu minus 5. Čím větší číslo, tím rychleji se to bude rotovat. Takže teďka, když si to přehrajeme, já to zhorším, tu kvalitu teďka nezáleží, jde nám jenom o rychlost. Takže teďka je ta rotace, si myslím, že úplně OK. Můžete ještě experimentovat s nastavením points a lines. Určitě tady třeba ty body jsou zbytečně možná velký, takže můžeme ubrat hodnotu 1,5 samozřejmě. Takže 1,5 místo 2
A u Lines tady zase můžete zvětšovat tyto hodnoty a vlastně zahušťovat tu síť. Jo, takže tak to už to vzniká taková docela zajímavá pavučina, když ubereme ještě na thickness na třeba 0,2. Tak máte zase úplně něco jiného než předtím. Plus ještě tady třeba takovýhle zahustění. Takže já to vrátím zpátky na ty naše původní hodnoty. Tak a chtěl jsem vám ukázat ten vector blur na konci, takže jak vlastně docílit nějaký, jako kdyby spíš nějakého likvidního stylu, takže něco takovéhohle. Takže my přidáme další adjustment layer a přidáme do něj efekt z kategorie blur and sharpen a je to CC vector blur. Tak, nastavíme hodnotu zatím nějakých 15, vidíte, že teďka už to nevypadá vůbec jako plexus, je to prostě taková nějaká struktura, když tak si to přehrajte. Nicméně my budeme používat tento mod toho bluru, což už nám samo o sobě vytvoří nějakou tkáňovitou strukturu, nějaký prostě skleněný glossy, tekutej styl, takže už to fakt vypadá jako kdyby nějaká tkáň, která nám takhle rotuje. Je to docela zajímavý a jenom tady s nějakým přepsáním jedné hodnoty nastavení a je to hnedka hotový. Zase je to něco složitější třeba na render, protože jakýkoliv prostě blur je docela složitý nebo není to úplně nejlepší efekt na výpočet. Takže se vám to zase o něco zpomalí v té kompozici, ale ten výsledek určitě stojí za to, takže máte vlastně teďka něco takového. Určitě si to zkuste tady prostě různě ponastavit, já jsem dal úplně stejně. Je to fakt o nějakých experimentech, o tom, že prostě zkoušíte měnit hodnoty, nějaké to nastavení, každý to nastavení prostě udělá úplně něco jiného. Jo, takže je to fakt o experimentech, nicméně mi zase můžete se vrátit zpátky do Plexusu a tady vlastně přidat třeba víc to zahusit, třeba takto, ať to vypadá víc, jo, můžeme zkusit třeba 100. No to už nevypadá zrovna nejlíp. Jo, nebo to například ubrat a máte z toho zase něco takovéhohle. Jo, takže zkoušejte mít hodnoty, je to fakt o tom si s tím pohrát a najít nějaký prostě zajímavý look. Takže tohleto je ode mě asi všechno pro tenhle návod. Doufám, že jste pochytili něco nového, ať už přímo z Plexusu nebo tady z takovýchhle věcí. A někdy zase u dalšího návodu. Čau.